Ahoj, tady Želvík, zdravím vás u dalšího tutoru ze hry Keep Talking Nobody Explodes. Dneska se podíváme na důležitý modul jménem Big Circle. Velký kruh, nebo kružnice, tady je to spíš kruh. Vypadá takhle. Je to opravdu jako kruh, který se skládá takhle z 8 výsečí, jakoby takových pizzových, že? Kousků. Které mají tady outline 8 různých barev. Takže tahle se bere jako blue, tohle magenta, tohle black a tak dál. Red, yellow, green, orange, white. Všimněte si, že se může, že oba kruhy se točí. Můžou se točit buď clockwise po směru hodinových ručiček, tak jako se teď oba točí, ale můžou se točit i naopak, counterclockwise. A pak zde máme suvenýr. Tento modul je modul, který se většinou na bombě začíná, nebo se dělá určitě jako jeden z prvních. A to protože ho ovlivňuje počet vyřešených modulů. Je na něho potřeba edgework, takže tu si dáme. A opravdu jako celá. Takže baterky nemáme. Máme Lidkar Frk. Car Frk. A Unlit Trn. Máme porty PS2 RCA. Na jednom plateu. A na druhém plateu. Nemáme nic, ten je empty. Naše sériové číslo, které je taky důležité, je Kilo 6-7, November Sierra 6. Tak, teď mi to tady trošku posunulo. Dobrý, už to vypadá líp. Co se tady pokazilo? Tak, dobrý. Takže, pojďme udělat jedno, který z nich první. Oni vlastně, jediné, co potřebujete jako read od diffusera, tak jestli se točí clockwise nebo counterclockwise. Takže máme oba clockwise, takže tím pádem mají stejný read. Potřebujeme počet solvů, zatím je počet solvů 0. Tak, a jdem na to. Vypadá to tak, kromě teda tady jednoho speciálního unicorna, na kterého si můžete dát pozor. 5 baterek ve 3 holdrech a aspoň jeden bob, pak si vysvětlíme, co to znamená. Teď to budeme ignorovat, ale jenom vždycky dobré jako vědět o tom, že to tam je. Tak musíme spočítat skóre daného kruhu. Pardon, jsem si kýchnul. Tak, takže jak spočítáme skóre? No prostě zde máme tabulku. Takže pojďme, máme bob, car nebo celera. Máme car. A je lid? Ano. Takže naše score aktuálně je 1. Napíšu score 1 za kár. Pak máme frk. Můžeme ho klidně najít takhle. Takže frk zase je rozsvícený, takže plus 2, to znamená, to nám dá dohromady 3. Máme trn a ten je nerozsvícený, to znamená, bude to minus 3. 3 minus 3 je 0, takže máme score 0 po indikátorech. Za každý solvnutý modul plus 3. My nemáme žádné, takže přeskakujeme zatím. Počet baterek, na to se hodně často zapomíná, pozor na to, ten je tam vždycky. Počet baterek, pokud máme lichý, tak je to plus 4, pokud sudý, tak minus 4. Máme 0 baterek, 0 je sudé číslo, protože jde rozdělit dvěma lidem, tak aby každý měl stejně, že jo, každý bude mít 0. Takže budeme odečítat 4, 0 minus 4 je minus 4. Port plate, Swift Parallel Port. Máme Parallel Port? Ne, nemáme, takže to ignorujeme. A všimněte si, je tady důležité, pokud by byl sám, tak je to plus 5, ale pokud by byl ten paralelní port na jednom plateu zároveň se sériovým, pozor, na jednom plateu, jo, pokud máme, je rozdíl, pokud je paralel a serial, tohle by se počítalo prostě jako plus 5. Jsem si vědom té misspellingu, už to nebudu opravovat, ale tohle by bylo minus 4, pokud jsou na jednom plateu. Takže kvůli Big Circle, tohle je jeden z prvních modulů, kde potřeba fakt jako vědět, že jsou na stejném plateu nějaké dva porty. Ale my nemám paralelní, takže to ignorujeme. To stejné DVI, ten nemáme, takže ignorujeme. Bylo by to za minus 5, pokud by byl s RCA na jednom plateu, tak je to plus 4. Ale nemáme, takže nic. Special indicators, to jsou indikátory třeba NLL, nebo special porty, to je USB port a tak dál. Tohle jsou modované porty, modovaná edgework, která se doporučuje nevyužívat, protože dělá docela paseku. Pokud jste labužníci, tak samozřejmě můžete ji tady použít, ale pokud ji nevyužíváte, tak tady už jsme jako hotoví, protože tohle už je všechno modované, včetně two factors. Jo, to je všechno modované. Takže naše score finálně minus 4. Co teď? Vždycky pokud bude negativní, nebo záporné, to vidíme tady, tak ho můžeme vynásobit my s jedničkou, neboli odstraníme to znaménko. Takže to bude čtverka. A teď se musíme udělat to, že si vezmeme sériové číslo. Já ho tady zkusím udělat Kilo 6, 7, November, Sierra 6. Takhle jsme zrama. A
začínáme na prvním znaku a skáčeme směrem doprava, myslím, že tady toto je počet skoků. Takže tohle je 0 skoků, tohle je 1 skok, nebo já budu ukazovat, tohle je 0 skoků, protože tady začínáme. Tohle je 1 skok, druhý skok, třetí skok, čtvrtý skok, Sierra. Kdybychom těch skoků měli udělat víc, tak by byl tady pátý a šestý bychom se odrazili. Šestý, sedmý, osmý, devátý, desátý, jedenáctý, dvanáctý, třináctý, čtrnáctý, patnáctý a tak dál. Jo? Ale my jsme měli jenom čtyři skoky, takže to je jeden, dva, tři, čtyři. Sierra. Vezmeme ten, charakter, jak se to řekne, znak sériového čísla, ke kterému jsme se dostali, Sierra. Najdeme ji v tabulce, Blue, Magenta, Red, a vždycky jsou to tři řešení. Jo? Takhle jako tři řešení po sobě. Pokud je to counterclockwise, tak to vezmeme zezadu, takže red, magenta, blue. Ale teď je to clockwise, takže bereme blue, magenta, red a to zmáčkneme. Blue, magenta, red. Jakmile to udělám, kruh začne mizet a solvne se. Pak už nejde nic mačkat a máme solve. Tak, a co druhý? A teď si všimněte, edgework se nám nezměnil. Všechno je úplně stejné, skóre 4, ale máme jeden solve. Takže teď bude skóre plus 3 oproti tomu předchozímu, což je 7. Takže skočíme sedmkrát. Co znamená skočit sedmkrát? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takže november. November máme to clockwise, takže red, orange, yellow. Red. Proč? Máme opravdu november třetí? Teda čtvrtý? Ano. Dobře, něco se stalo a nevidím moc, co se stalo, takže to zkusme spočítat ještě jednou. Máme car, točí se clockwise, car je plus 1, tohle je plus 3, turn nám to vynuluje, máme 0 baterie minus 4, jo, už to vidím. My jsme totiž tady udělali to, že jsme odebrali to znaménko, to byla ta chyba. Jo, nenechte se, neudíte stejnou chybu jako já, protože tohle je asi nejčastější chyba, jako když budete mít takhle víc. Já pak ukážu, jak tomu zabránit jako rychleji, ať nemusíte počítat něco dvakrát, ale tady úplně jste, tohle bylo ukázkové zmatení. Jo. Máme skoro minus 4, ne 4, to jsme až potom měli změnit. Takže minus 4, když k tomu přičteme trojku, tak to bude minus 1. A teď prv odebereme znaménko, takže to bude plus 1. Jeden skok znamená, že skončíme na šestce, šestka znamená blue, black, red, protože je to clockwise. Všimněte si, když dostaneme strike, prostě akorát dostaneme strike, to je všechno, co se stane, nic se neresetuje. Blue, black, red, blue, black. Teď kdybych dal magenta, dostanu strike a musím zadat znovu. Blue, black, red. Jakmile zadám všechny tři, které jsou správně, tak můžu klikat, jak chci, už se nic nestane. A má to suvenýr, chce to znát solution. Takže, what was the second solution? In second black circle, big circle. Byla to black, blue, black, red, takže black. A v prvním my jsme měli pro Sierru, že jo? Takže to bylo, my chceme teď první barvu, tady je napsané first solution, to je myšlen jako první barva. První jsme zadali blue. Kdyby to bylo counterclockwise, tak dáváme red, magenta, blue, takže by první byla red. Jo, ale my dáme blue. Blue a hotovo, solve bomb. Tak určitě ukážu ještě jedno a ukážu, jak zabránit tomu přepočítávání, pokud máte víc big circle. Dobře, tak neukážu. Tak to, nebo jako ukážu, dobře, spočítáme to dvakrát. Takže pojďme se podívat. Máme pět baterek ve třech holdrech. Pokud znáte toho unicorna, tady to zpravidlo, tak už vás trošku jako trne, ale bohužel nemám žádné indikátory, takže tohle mažu a budeme mít zde pouze Parallel Serial, které jsou na jednom plateu a potom DVIPS tu je druhý plate. Naše sériové číslo se taky samozřejmě změnilo, nebo ne samozřejmě, mohlo zůstat stejné teoreticky, ale by to dost malá šance. A je to 859 jako Charlie 6 a jdeme si spočítat score. Takže pojďme na to, vidíme, že je zase clockwise, bohužel. Tak na něm aspoň ukážu nějaký výpočet. Takže nemáme indikátory, takže indikátory přeskakujeme, soft nemáme, takže vlastně přeskakujeme všechno tohle a dostáváme se až k počtu baterek. Ten je lichý, takže plus 4. Vidíte, že jako ze zkušenost jsme to dělali docela rychle.
Takže plus 4. A teď port plate. Zají nás Parallel a DVI. Parallel máme. Je ze sériovým? Ano, je. Takže to bude ta druhá situace. Bude to minus 4. 4 minus 4 je 0. A DVI. DVI máme? Ano. Je z RCA na plateu? Není. Takže to bude minus 5. Minus 5 nám dá minus 5. Tak, teď nechávám minus 5, takže to bereme jako 5. Protože nic ostatního nemáme. Nemáme modžovanou edgework. 5 přeskoků znamená 1, 2, 3, 4, 5, takže to bude to poslední číslice. Je to tak vždycky, ukážeme si za chvilku, jak ty přeskoky vypadají, nebo jako, jak to dělat rychleji, když budete mít třeba přeskoku 172, tak to jde udělat velmi rychle. Konkrétně tady by to byla devítka. Tak, takže pro šestku máme clockwise blue, black, red. Blue, black, red. Hotovo. A začnu se nás ptat suvenýry. What was the second solution? To byla black. What was the first solution? To byla blue. A protože jsou dva suvenýry, tak na co se nás ptal druhý suvenýr? Na Big Circle. Tak, to je solve bomb. A teď si ukážeme tady jenom nějaké výpočty předtím, než spustíme další bombu. Takže, jak vypadají ty skoky? Jo? Když bych měl jako sériové číslo, já to pojmenuji asi S1, S2, S3, S4, S5, S6. Jo, sériové číslo, to jsou jako jeho znaky. První znak sériové čísla, druhý a tak dál. Tak pokud máme 0 přeskoků, tak začíná, tak samozřejmě je to ten první znak, že? Pak tady je jeden přeskok, dva přeskoky, tři přeskoky, čtyři přeskoky, pět přeskoků. To je, myslím, všechno jako jasné zatím. Ale co dál? Když bych skákal dál, tak tady budu mít... No, to se napíšu v opačném směru. Tady budu mít 6 přeskoků, sem skáču 6., 7., 8., 9. a tady by pak případně byl 10. Jo, a pak zase bych skákal 11. a tak dál. Tak já ještě ukážu ten 11., 12., 13., 14., 15. A už myslím, že jako jde vidět docela ten vzor, jakým způsobem to funguje. Když se na to podíváte, tak všechno, co končí na nulu, opravdu jenom to, co končí na nulu, ale právě to, co končí na nulu, tak nám ukazuje první sériový znak. Všechno, co končí na jedničku nebo devítku, je druhý znak. Na dvojku nebo osmičku je třetí znak. Trojku, sedmičku je čtvrtý znak. Čtvrku, šestku je pátý znak. A poslední znak je to, co končí na pětku. Jakýkoliv skor, co končí na pětku. A to včetně záporných skor, že? Protože u záporných akorát odebereme minus. Takže kdyby tady byla minus pětka, nechal jsem to jako minus pět, tak to se bere pořád jako tady ta pětka. Jo, není to jako, že by se skákalo nějak pozadu, prostě je to tohle, protože se odebírá to minus. Takže, jak si tohle zapamatovat? No jednoduše. Prostě, pokud ty přeskoky máte třeba, pokud máte 8 přeskoků, tak stačí jich vždycky odečíst o desítky. Jo, to číslo vždycky stačí odečíst o desítky. Takže já to ukážu možná šelí, protože máme score. Tak prvního z modulu té desíti, to znamená odečítejte desítku, dokud vám nezbyde, nebo ještě líp. Score, které je v absolutní hodnotě, protože my odebereme to minus. O, pardon, něco jsem udělal, co jsem nechtěl. Takže vezmete score v absolutní hodnotě, zmodulujte ho 10 a teď ho můžete a nemusíte odečíst o desítky. Jo, takže jako funguje i tohle. Ale to už tam nemusí být. Předvedu, pokud máme score minus 8, tak by to vypadalo tak, že vezmeme minus 8, zmoduli 10, a tady chceme 10 minus to celé, takže bychom dostali 10 minus 8, což je 2. Takže stačí udělat dva přeskoky. Dvojka neznamená druhý charakter, ale znamená to dva přeskoky, takže třetí charakter. Jo, to je trošku jediné zmatečné, co tam jako je. Pokud bychom měli těch 192, co jsem tady říkal, tak zmodulíme 10, takže prakticky podíváme se na poslední číslici, což je dvojka. Takže to budou dva přeskoky, to je znovu ta devítka. Je znovu tohle. Tak, takže asi tak toto funguje. To 10 minus se chodí, jako pokud vám jde skoro 7, tak ať nemusíte dělat 7 přeskoků, tak si řeknete, jo, stačí udělat 3 přeskoky, je to to stejné. 1, 2, 3, je to stejné jako 4, 5, 6, 7, jo? Doskončíte na tom stejném číslici, na tom stejném znaku. Takže takhle bych jako počítal skore co se týče přeskoků a budu to teď tak dělat. Tak a ukážeme se ještě jeden trik. A pak si vysvětlíme ten unicorn a tím skončí ten tutoriál. Tak, výborně. Máme dva big circly. Oba se zastočí clockwise, zatím 5 z 5 clockwise, to je docela zvláštní, ale dobře. Jinak souvenir se neptá na clockwise, optá se jenom na solutions. Takže pojďme edgework. Máme 6 ve 4, parallel serial. O, dobře, já udělám tohle jenom. 6 ve 4,
Parallel Serial, indikátory zase nemáme. Juliet Uniform 7, Julian X-ray 8. Tak, oba se točí clockwise. A jdeme spočítat to skórem. Takže, přeskakujeme první tři kroky, nemáme indikátory, solved nemáme, baterky sudé, takže dáváme minus 4. Můžu to samozřejmě počítat z hlavy, ono to jde dělat velmi rychle. Paralelní máme a je spárovaný, takže je to minus další 4, což je minus 8. DVI nemáme, special nemáme, že jo. Takže máme minus 8. Pomocí toho, co jsme se minule naučili, tak stačí odebrat minus, a pokud to je velké číslo, tak můžeme odečít o desítky, nebo spíš pokud je to to číslo, které je 6 a víc, 6 až 9, tak ho odečtete o desítky, poté co vezmete jeho poslední číslici, takže to bude dvojka, že? 10 minus 8 je 2. 2 znamená 2 přeskoky, jeden přeskok, druhý přeskok, takže sedmička. Sedmička je zde a máme jít clockwise, takže jdeme normálně blue, black, red. Tak, a teď je tady trik. Jo, není to unicorn, neplatí, takže dobrý. Blue, black, red. Já můžu dát prostě jednu barvu nebo dvě barvy a to solution zůstane locknuté do té doby, dokud nedostanu strike. Pokud bych dostal strike, tak se to všechno resetne, započítají se všechny solvy, co máme a tak dál. Ale teď, od teď, je to prostě zamknuto na to, že všechny solvy, které uděláme, tak se nepočítají. Dokud já zadám ještě to black red. Pokud bych zadal něco jiného, tak to dostanu strike. Dvě blue bych dostal taky strike, jo, prostě. Tak, takže já jsem si locknul ten Big Circle, chybím ještě zadat Black Red. A tento má tím pádem stejný solution, protože máme stejný počet solvů. Takže Blue, Black, Red. Už bych mohl zadávat i tady, ale schválně počkám, až se to solvne, ať vidíte, že teď mám solve, ale ten se mi nepřipočítává k tomuto, protože normálně můžu dodělat ještě Black, Red. A hotovo. Zamknout můžete jednou barvou, nebo dvěma barvama. Třema už ne, že? To už byste solvili. Tak, takže to je jedno. A teď, jaká byla první barva? Jedno ve kterém, protože oni měli stejnou, tak to byla blue. A jaká byla znovu první, tak to je znovu blue. Hotovo. Tak jo, chybí nám dvě věci probrat. Za A, co je counterclockwise, a za B... A, pust se, já tě nechci, tak dobrý. A jo, tady máme counterclockwise, výborně. Takže za A, co je counterclockwise, a za B, co je unicorn. Takže já myslím, že tady na tomto ukážeme obě. Takže poslední edgework, co si dneska zapíšu. No, no ano. V tutoriálech aspoň. 3 ze 3. Máme konečně nějaký indikátor a to je rozsvícený SIG. Máme DVI, RCA, RJ. A je to 727, Alpha, Charlie 9. Score zatím 0. Že? Tak, takže jeden clockwise, jeden counterclockwise. Budeme na to myslet. Takže podíváme se přímo na SIG. Třeba takový indikátor IND tady vůbec není. Jo. Takže já třeba, když mám indikátory, tak je hledám prostě tímto Ctrl F, najdu indikátor a přímo mi ho to ukáže, já se podívám lit a unlit. Máme lit, takže to je 3 score. Všechno ostatní nemáme. Solved modules nemáme, že jo, proto to děláme na začátku. Number of batteries je od. Vždycky bude number of batteries nějaký a máme od, takže to je plus 4 dá 7. Paralelní port nemáme, DVI, máme DVI a je na stejném portu jako RCA? Ano je, dokonce je tam ještě RJ, ale to už mě nezajímá, jo? Stačí jenom, že tam je RCA. Takže to bude plus 4. Plus 4 nám dá 11, special nic nemáme. Tak, použijeme naši taktiku, místo 11 přeskoků vezmeme last digit, poté co dáme absolutní hodnotu, takže 11 je pořád 11, last digit je 1, stačí jeden přeskok mi dá dvojku. Takže budeme dělat, hledat ve dvojce, dvojka je tady. Tady tohle je mimochodem nula, ta pomlčka, jo, to je tady jenom označené, aby se to odlišilo od Oscara, od Očka. Tak, a teď vidíme tady solution red, yellow, blue. Tak pojďme se podívat. Tenhle je counterclockwise, v tom případě potřebuje, točí se counterclockwise, takže potřebuje blue, yellow, red. Tak zadejme třeba blue, yellow, tady zadáme red, yellow, a teď už to doděláme. Protože máme oba locknuté, tak tady bude red poslední, protože je první, a tady bude blue poslední, protože je první. Tak hotovo, první se nám solvnul ten counterclockwise, to si musíme zapamatovat kvůli suveníru. Třetí v tom prvním, to je red, protože to byl counterclockwise. A teď první v tom druhém, to je blue, protože byl... sakryš, to je red, protože byl clockwise. Naštěstí stejně se, ukázalo se to, co jsem chtěl ukázat stejně, když dostanete strike na suveníru. Věděli jste, co se stane. Tak, a teď poslední poznámka, už jenom teoretická. Co znamená tady ten unicorn? Ukážu to třeba konkrétně pro naše sériové číslo. Pokud bychom měli unicorn, tak máme jakékoliv řešení, které by bylo validní pro
Jakýkoliv náš znak ze sériového čísla bude přijaté. Ale musíme se podívat do té tabulky, co to znamená. Takže my nemusíme počítat žádné skóre, pokud je tohle pravda, tak vůbec tohle můžeme všechno ignorovat, celou tabulku můžeme ignorovat. A v takovém případě bychom se prostě podívali, potřebujeme na to boba a pět ve třech, to je všechno. Jo, jedno, jestli je lid nebo andlit. Tak v takovém případě se podíváme na všechny naše znaky, jako sériové čísla. A je to sedmička, dvojka, sedmička, takže to zůstává, alfa, Charlie, 9. 9 už máme, tak to zůstává. Takže máme tyhle čtyři možnosti. Pokud by se točil clockwise, ten kruh, tak by to znamenalo, že můžeme dát buď red, yellow, blue, nebo blue, black, red, nebo magenta, white, orange, nebo orange, blue, black. To jsou čtyři řešení, které můžeme udělat. A pokud by byl counterclockwise, tak je to stejné, akorát pospátku. Takže já teď opisuju akorát to, co tam mám, akorát to opisuju prostě zpátku. Takže blue, yellow, red, red, black, blue a tak dál. Jo, prostě tady blue, yellow, red, black, a takhle. Takže tímto způsobem je jakékoliv jako z těch řešení acceptable a je to nezávislé na počtu solvů. Takže v takovém případě, když vidíte, že máte unicorn, můžete to hned vyřešit, se na to v vozovkách klidně vykašlat, udělat to potom, pokud tam máte jiné moduly, které chcete jako udělat pro co nejmenší počet solvů. Tak asi tolik k tomu. Samozřejmě nemůžete to ale namixovat a nemůžete tam dát cokoliv. Nemůžete třeba pro counterclockwise dát red, yellow, blue. Jo, to prostě nefunguje. Teoreticky těch možností můžete mít až 6. Já mám tady jenom 4, protože mám sedmičky, to je duplikát, jo, takže to je jedna věc. A pak ještě devítka a Ačko sdílí jako stejný řádek tabulky. Jo, jinak teoreticky můžete mít až 6 možností řešení. Pro jeden Big Circle, nebo ano, pro Big Circle na takové bomby s unicornem. Tak jo, jestli máte nějaké otázky, poznámky nebo cokoliv, tak určitě zanechte to v komentářích. Tohle je velice důležitý modul, který bývá většinou na Challenge Bombě. A já vám moc děkuji za slednutí a uvidíme se u dalšího videa. Jste hezky a tohle byl Želvík, ahoj.